Carbon Cub Superlight Badon Airplane Kits, Scale RCSTOL Airplane, Wingspan 4.3 meters, Weight 19 kilograms. Takže prostě není možný. A jestli další. Asi se to bude muset taky změnit. A druhá věc je, že to je ta půlka, kterou oni nemůžou vyřešit od stolu, jak si myslejí, že prostě nějaký politický způsob nějaká strana zasáhne a to už je dávno pryč, to byl svazák a to pro provoz toho dronu. Tak jsem na to hodně zvědavý, vždycky, když čtu časopis Arcelor, který to nám neodezírá, protože ale jak by psal, jak to bude lepší, a bude to teda zase samozřejmě, a to bude lidí, co spolnili, a to bude lepší, myslím, že to Moloch prostě bude dělat, co bude a neustále. Vidíte, prostě tu ovladatelnost toho stroje, to je prostě dokonalé. Bude to krutý, ale budou se muset hodně rychle rozhodnout, co tím. Myslím si, že hodně těch pobočných spolků, to jsme byli my, z toho vystoupí, protože ten svaz pro ně nebude mít. Tak to je, jak to dostali.
proč to funguje, je to, že já si myslím, že těch vzhledem k tomu, že už 7 subjektů v letošním roce se zabýval takovou věcí, o které se hodně píše, a to je podpůrné srdce. Pasu.
Did you like the video? Give it a like. Want to see more videos? Please subscribe.